Evakuace 20 000 lidí a likvidace letecké pumy z druhé světové války ve Skvrněnech v Plzni ukázala na další možná nebezpečí. Podle historika Karla Fouda bylo poslední bombardování Plzně americkým letectvem velmi masivní a na území města se může nacházet ještě 280 nevybuchlých pum. Problém je podle něj v tom, že majitelé nemají povinnost prozkoumat své pozemky na přítomnost munice, takže podobné nálezy a evakuace se prý mohou v Plzni opakovat. Košutecké jezírko, které je mezi lidmi v Plzni velmi oblíbené, se stalo v sobotu místem tragédie. Píše o tom portál Plzeň.cz s tím, že kolem 18. hodiny se tam utopil 19-letý mladík, který se snažil jezírko přeplavat. Pokud si myslíte, že výroba piva byla pouze výsadou právovárečníků, tak z tohoto omylu vás vyvede nová výstava Muzea církevního umění v Plzni. Církev a pivo k sobě patří a plzeňský kraj byl od 8. století doslova prošpikovaný pivovary. Tento fenomén vlastně byl kdysi docela častý. Existovaly farní pivovary, klášterní. Běžnému člověku se zdá, že tento vztah nikdy nebyl, ale samozřejmě byl a velký. Když jsme téma začali zpracovávat, domnívali jsme se, že to zabere pouze několik klášterních pivovarů a ihle najednou začalo vyplavávat velké množství pivovarů v majetku církve všech možných velikostí, od de facto mini pivovarů v podobě farních pivovarů přes děkanské pivovary až po klášterní velkopivovary. Bylo to samozřejmě proto, že to je nápoj výživný. Pomáhal jim samozřejmě i při půstu třeba. V pozdějších dobách, to bylo v dobách raných klášterů, samozřejmě i z komerčního hlediska. Byl to dobrý artikl. Někteří farníci vařili dokonce tak dobré pivo, že se dostávali do sporu s právovárečníky. Byli pro ně silnou konkurencí. Při pátrání v archivech jsme narazili na spousty zajímavých fenoménů ohledně církevního pivovarnictví a na spousty zajímavých pivovárků na místech, kde by toho člověk málo kdy čekal. Jako příklad můžu uvést třeba Mouřenec na Šumavě, kdy pan farář si ve farním dvoře vařil v 18. století tak dobré pivo, že se dostával do konfliktu s právovárečními měšťany města Sušice, protože od pana faráře z Mouřence chtěli odebírat pivo například obyvatele městečka Hartmanice, kteří dle středověkých privilegií měli odebírat pivo výhradně z Sušice. Výstava bude v Muzeu církevního umění plzeňské diecéze přístupná až do 25. srpna. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. V noci na pondělí zavřeli stavební dělníci Kaplířovou ulici v Plzni. Uzavírka souvisí se stavbou tramvajové tratě na Borská pole. Ta bude hotová v polovině prosince a do té doby bude Kaplířova ulice uzavřená pro veškerou dopravu. Krajská metropole se od pondělí stala na týden místem mezinárodního cvičení policistů. Ti budou nacvičovat součinnost s dalšími složkami integrovaného záchranného systému. Například v úterý budou na stadionu Plzeňské Viktorie zasahovat proti aktivnímu střelci mezi fanoušky od 12 do 16 hodin. Proto bude okolí stadionu uzavřené.